Přátelé, vyrážíme na první výzvu. Na motorkách musíme dojet k ledovcovému jezeru Pangong a zpět. První den pojedeme 250 km po asfaltu. Musíme překonat horské sedlo ve výšce 5400 metrů a přenocujeme u nomádů. Druhý den dáme 250 km přes brody, rozbité silnice a stejně vysoké horské sedlo. Pokud naše děti dají alespoň polovinu vzdálenosti na motorce, výzvu splní. Aktuálně jste na nás vybrali tuto částku. Pokud se nám podaří vybrat tuto částku, přemluvíme holky, aby nám ukázali na motorce. Sledujte, jak se nám to daří a podporujte vzdělání v malém Tibetu. Na motorce. To je ale kravina.